Inovační centrum Ústeckého kraje si připomnělo 10 let podpory podnikání a inovací jubilejním ročníkem startupového festivalu FestUp. Prostory inovačního centra tak znovu přilákaly podnikatele, startupisty i inovátory z Ústeckého, Karlovarského a Libereckého kraje ve čtvrtek 16. října. To, co je vlastně jako letos trochu jinak, kromě toho, že to je vlastně krásné číslo a rovnou vlastně slavíme i těch 10 let vlastně od založení inovačního centra, což vlastně je ta desítka symbolická, tak je i to, že vlastně jako měníme trochu ten koncept a vracíme se zpátky na začátek toho původního nastavení. FestUp se trochu nám jakoby v průběhu těch let jako změnil to, že jsme hlavně lákali prostě studenty a byl to vlastně takový festival prostě hlavně pro studentskou jako mládež. A letošním roce jsme se vrátili po těch vlastně 10 letech zpátky k tomu, že se vlastně skutečně zabýváme startupama, firmama a podporou vlastně do těch podniků. Program přinesl inspirativní přednášky a workshopy, vedené uznávanými osobnostmi českého biznesu, jako byly Pavlína Louženská, Aleš Burger, Martin Vymětal, Filip Dřímalka nebo Michal Slavev. Účastníci měli možnost získat nové kontakty, znalosti i praktické zkušenosti pro rozvoj svých projektů. Po tom, co jsme sehnali prvního zákazníka, vlastně jsme chtěli dělat úplně jiný produkt, takže nás to posunulo úplně v tom vývoji někam jinam, úplně jiným směrem a vzhledem k tomu, že nás ICUK zachránil, tak ICUK určitě má smysl. Prostě, bez něj bychom skončili, protože jsme neměli prostě tu první zakázku, neměli jsme kontakt na podnikatele, neměli jsme prostě ten správný fokus a tady v tom nám hlavně Petr Renza a tady ICUK prostě pomohli. Je to vlastně brána do rozvoje, je to brána do inovací. Ústecký kraj je historicky spojen spíš s těžkým průmyslem, s uhlím, s chemií a s dalšími věcmi a inovační centrum v sobě přináší startupy, přináší sobě prostě nové myšlení mladé lidi. A to je to, co dneska strašně potřebujeme. Takže já pevně doufám a přeju ICUKu, ať je tady s náma ještě dlouho a ať skutečně otevírá Ústecký kraj tomu, kde bychom chtěli být. Vyvrcholením festivalu byl investorský pitch. Během něhož nejlepší startupy z regionu představili své nápady před investory. Vítěz si kromě uznání odnesl také cenný mediální prostor v celostátních médiích. FestUp tak opět potvrdil, že Severčech má podnikatelský talent i odvahu tvořit nové věci. Pro regionální televizi Ústecko Renáta Filipy.